Liberec svůj předkola Evropské ligy nad Admirou Mödling vyhrál 2-1, ale víc než výsledek si budou hráči pamatovat nestandardní průběh. Celkem 3krát byl totiž tento duel přerušen kvůli výpadku osvětlení. Pro fotbalisty Liberce byl nepříjemný už samotný začátek zápasu. Po 7 minutách hry prohrávali, když kombinaci domácích úspěšně zakončil Kristof Knásmilner. O 4 minuty liberečtí vyrovnali zásluhou Egona Vůcha, který si důrazně vytvořil místo pro střelu přes hlavu. Ve druhé polovině nastaly pro oba týmy doslova temné chvíle, i když je stadion Admiry po nedávné rekonstrukci hned 3krát vypadlo osvětlení a celkem se nehrálo téměř 3/4 hodiny. Tuto by se nemělo stávat jakoby v předkolech a je to docela ostuda, si myslím, ale my jsme se soustředili na to, aby po těch výpadcích, aby jsme byli v pohybu. A přesně to se nakonec libereckým fotbalistům podařilo. V 69. minutě rozhodl o jejich vítězství 2-1 svým druhým gólem v zápase Egon Vůch. My jsme udělali velmi důležitý krok dneska a já si myslím, že to je to hlavní, co asi celý manšaft, proto jsme tady jeli, takže spokojenost.